Znělka ohlásila Express 9. městské části a já jsem ráda, že jste si pro něj našli čas. Dobrý den. Praha 18 uspořádala na radnici v Letňanech diskuzi, která se týkala zamýšlené výstavby vládní čtvrti. Kromě hostitelů se akce zúčastnili také starostové z Prahy 9, 19 nebo Čakovic. Diskutovat s občany ale přišel i primátor Prahy Zdeněk Hřib a ředitelka Úřadu pro zastupování státu ve věcech majetkových. Vládní čtvrť a dění kolem ní. To bylo hlavní téma diskuze, která se uskutečnila na radnici v Letňanech. Kromě starostů dotčených městských částí dorazil i primátor hlavního města nebo ředitelka Úřadu pro zastupování státu ve věcech majetkových Kateřina Arajmu. Ta celou diskuzi odstartovala prezentací. Ukazuje na skutečnost, že dnes platíme téměř 500 000 000 korun soukromým firmám na nájemném. A to je situace, kterou musíme řešit. Chceme výrazně snížit prostředky daňových poplatníků, které zbytečně odtýkají do rukou soukromým s firmám a chceme výrazně šetřit i výdaje na provoz a údržbu. Otázek ze strany primátora, starostů i občanů bylo mnoho a debata přinesla i řadu příslibů. Jednou z těch hlavních výhod je obrovská příležitost pro místní občany z hlediska pracovních. Plánujeme tady samozřejmě udělat i ubytovací zařízení dětské skupiny. Co mně přijde zásadní je, že tady padlo, že jednoznačně stát chce dostavět tu část toho vnějšího okruhu tady na severu a to je řešení velké části dopravních problémů. Stát je ale ochoten jednat i o možném poskytnutí financí na stavbu vnitřního okruhu. Mluvilo se ale i o městské hromadné dopravě. Podle starostů by dopravní situaci na severu Prahy mohlo pomoci i prodloužení metra C až do Čakovic. Dnes a denně občané, kteří ráno cestují do práce a odpoledne z práce, tak stojí v kolonách. A metro je pochopitelně nějaká záruka spolehlivosti, protože tato doprava kongescemi není ovlivněna. Peníze by na severovýchod Prahy měly doputovat i do jiných než dopravních projektů. Spoluúčasti finanční státu na řadě dalších těch rozvojových projektů, které nutně tato část Prahy potřebuje, i to, že pan primátor vnímá tuto naši velikou lokalitu nebo region jako v minulosti nejvíce zanedbávaný a že to dneska i hlavní město Praha chce napravit, tak to vnímám jako velmi pozitivní. Pořadatelem celé diskuze byla Praha 18 a její starosta Zdeněk Kučera. Ten bude iniciátorem možných setkání i do budoucna. Uvidíme, kam se tento projekt posune. Zatím to vypadá, že ten prostor v médiích už pomalu utichá, že to jenom jsem chtěl udělat tečku za tím, aby jsme jak my starostové, tak občani věděli, kam se to ubírá, jaký jsou možnosti. Pokud bude zase ten projekt nabírat na nějakým významu, zase se sejdeme a zase budeme řešit. Kromě politiků přišli o vládní čtvrti diskutovat desítky lidí, jak z Letňan, tak i širokého okolí. Lukáš Kubát, Televize Praha. První reportáž je za námi, teď je na řadě informační sestřih a hned po něm budeme pokračovat. Tak sledujte dál Express Prahy 9. Chcete zjistit, na jaké úrovni jsou vaše rodinné sportovní schopnosti? Jedinečná možnost poměřit se s jinými rodinami se vám naskytne 27. dubna na Proseckém orientáku. Vaším úkolem bude ve dvojici rodič dítě projít vyznačenou trasu a splnit 10 různých sportovních úkolů. Letos se můžete těšit na softball, frisbee, fotbal, golf nebo třeba lukostřelbu. Až do 2. května si můžete v prostorách Galerie 9 prohlédnout výstavu Gabriely Kryl s názvem Iluze a skutečnost. Výtvarnice používá ve své tvorbě různé techniky a vytváří portréty i figurální malby s výrazným emotivním obsahem. Kromě malby se věnuje také sklářství a její sklářská díla naleznete v soukromých sbírkách v Rakousku, Holandsku, Anglii, Izraeli, ve Spojených státech a také samozřejmě v Česku. V Praze 9 se opět po roce budou pálit čarodějnice. V úterý 30. dubna bude v parku Václavka na Stříškově od 16 hodin přichystán zábavný program pro děti i dospělé. Nebude chybět živá hudba, dobré občerstvení a ani ohňostroj. Všichni příchozí v tematických maskách jsou vítáni. Příběhy našich sousedů. To je vzdělávací projekt organizace Postbellum pro žáky základních škol a gymnázií. Příběhy těch, kteří zažili druhou světovou válku nebo bojovali proti komunistickému režimu, zazněly i v Praze 9. Vyspovídat pamětníka, natočit jeho celoživotní vzpomínky a nakonec vytvořit reportáž nebo dokument. To měli za úkol v rámci projektu Příběhy našich sousedů děti a studenti z Prahy 9.
My budeme prezentovat příběh pana Zedníka. Pan Zedník byl za dob komunismu v Československu významný cestovatel a cestovat za komunismu nebylo úplně jednoduché, takže to vlastně dodává jeho příběhu na zajímavosti. Bylo to velmi příjemné se s nima bavit a bylo velmi hezký prostě jejich inteligence, jak to měli připraven. No jinak můj příběh, to víte, já jsem se narodil roku 1930, to znamená, já už jsem teda opravdu starý dědek. Pamatuju si plno věcí, ale plno věcí už si nepamatuju. Já jsem samozřejmě velmi rád, že jsme se k paměti národa připojili. Je to pro mě věc, kterou jsem samozřejmě zaregistroval a děkuji Postbelu, že mě na podzim oslovilo. Organizace Postbellum pořádá tento projekt po celé České republice už více než 5 let. Tady v Praze 9 se konal poprvé. Právě na osudech těch protagonistů, těch lidí, kteří zdánlivě měli obyčejné nebo řekli bychom skoro tuctové osudy, ale přesto právě na těchto osudech je důležité a je to právě na tomto zajímavé, že oni jsou vlastně jakýmsi vzorem. Pamětníci, kteří zažili druhou světovou válku, bojovali proti komunistickému režimu nebo byli u zrodu důležitých historických událostí, se společně s dětmi sešli v obřadní síni Vysočanské radnice a nejzajímavější příběhy vybírala odborná porota, která hodnotila nejen zpracování, ale i způsob prezentace. Já jsem tady hodnotila díla vystoupení jako pedagog. To znamená, že jsem se zaměřila na celkový vklad, dojem, jak ti žáci na té své úrovni dokáží z toho příběhu vytáhnout něco zajímavého a zajímavým způsobem to odprezentovat. Třetí místo získal tým z Gymnázia Českolipská, druhé místo obsadili žáci ze Základní školy Špitálská a na pomyslné zlato dosáhli soutěžící ze Základní školy na Balabence. Jednotlivé dokumenty lze přehrát na webových stránkách www.příběhynašichsousedů.cz. Lucie Sinková, Televize Praha. Největší textilní výstava ve střední Evropě, to je akce Prague Patchwork Meeting, která se opět konala ve wellness hotelu Step. V 5 halách svou tvorbu představili téměř 400 autorů. A co všechno to bylo k vidění, uvidíte v poslední dnešní reportáži. V Praze se konal 13. ročník mezinárodní výstavy Prague Patchwork Meeting. Ta je největší přehlídkou kombinovaných textilních technik nejen u nás, ale i v Evropě. Zabývá se textilní technikou od tradičního patchworku, to, co většina lidí zná jako přikrývky polštáře u brusy, až po vyvinuté umělecké formy, které mají společnou pouze techniku třívrstevného sendviče s klasickým patchworkem, ale jsou vlastně odnoží umění, je to současné chvíli, umělecká disciplína, vytváříme nástěnné obrazy, které jsou součástí běžně v zahraničí galerií, v muzeích a podobně. Snahou organizátorů je přivážet díla z celého světa. Letos tak mohli návštěvníci obdivovat mimo jiné tvorbu japonských autorů. Máme zde letos Japonsko, výběr japonských sashiko technik, což je velice unikátní výstava, kterou jsme rádi, že jsme mohli nabídnout. V kolekci najdeme spoustu cenných historických z minulých 300 let ušitých exponátů dovezených přímo z Japonska, které jsou zřejmě nejcennějšími z těch, co tady máme v současné chvíli. Kromě ukázek různých technik a workshopů byla největším lákadlem vystavená díla. Ta přilákala pozornost většiny návštěvníků. Líbí se mi ta ruční práce, vlastně vepředu ta výstava. A koukala jsem teda i na tyhle ty obrazy, ale dávám přednost tomu klasickému quiltu. No tak hledáme obrazy, které jsme tady viděli loni a ty nemůžeme najít, takže ty se nám líbily hrozně, jako krajiny. A ty zatím jsme nenašli. Mi se líbí všechno, no výstava se mi líbí, ten patchwork tady, no tohleto. Stejně jako v minulých letech se i tentokrát akce konala pod záštitou starosty městské části Praha 9 Jana Jarolíma. To je prostě skvělá akce, která se k nám dostala už před pěknými pár lety, ku podivu. Drží se pořád v hotelu Step, který tomu poskytnul, si myslím, že dobré prostředí, ale hlavně o co se jedná, co to je. Je to v podstatě výtvarná díla především našich žen. Výtvarná díla, která jsou velice specifická. Letošní ročník navštívilo více než 8 000 návštěvníků. 14. Prague Patchwork Meeting se uskuteční příští rok v termínu od 3. do 5. dubna. Jaroslav Šetlík, Televize Praha. Express Prahy 9 končí. Já vám děkuji za pozornost a pokud se budete dívat i příště, budeme rádi. Brzy na viděnou.